Dámy a pánové, naším prvním hostem je Aňa Geislerová. Paní Aňa Geislerová, přední česká herečka, která má řadu hereckých cen, řadu rolí za sebou, řadu rolí, v kterých hraje, a řadu rolí před sebou. A taky tři děti. Čerstvě tady sebou Maxe, kterýho musíme potichu, jo? No. On spí prej. No, spí hlavně vy tam. Spinka. Prostě nic, nehrajte, jinak se Max zbudí a on, když se zbudí... On chce okamžitě jíst, když se zbudí, ne? No. Že jo? No. Ale myslím si, že vydrží. Jo? No. No Maxovi je teď kolik? 4 měsíce. 4, ale já jsem mi řekl, že vy jste pracovala, když mu byli 2. No. Jo. No. A ví o tom Max? No tak je ví se spokojený, myslím, že je mu to jedno. Jo. Mm-hmm. Dejte mi takový námět, co by byla dobrá první otázka. Napadá mě, že byste se mohli bavit o bazaru. Jako chcete si to dělat promo na začátku? Tak pojďme hnedka na to, ale ne, že se to vystřihne. Musím to říct minimálně 2x, 3x, aby nebyla šance se no z toho vykroutit. No zkuste to popsat tak zábavně, aby jsme to nemuseli vyndat. Takže... já se slíknu. Takže... bazar. Tak jděte, pojďte do toho, já vám pomůžu. Nebojte, budu dělat, co budu umět. Tak pojďte, zábavně o bazaru. Takže ten bazar z Mokrý čtvrti, Mokrá čtvrť. To je dobrý název. Nebo byste vysvětlit Mokrou čtvrť? Jestli bych víte, to nemohl... co je Mokrá čtvrť? No tak záleží, v jakém smyslu to kdo chce použít, ale... To má jenom jeden význam, ne Mokrá čtvrť? No já nevím, jaký myslíte vy, že to má význam. No kamarádi z Mokrý čtvrti? No můžou to být pijaci taky. No tak to je přesně ono. A o tom je náš bazar, na tom je hodně postavený. Takže náš bazar z Mokrý čtvrti... Nešlíte tak rychle, musíte pomalu, aby ty lidi měli čas reagovat, když tak. Jo takhle, ještě to nebude, ještě jsem nemyslela, že by to mohlo být vtipný, tak mluvím rychle. Takže bazar z Mokré čtvrti je náš vánoční bazar, co jsme si my s kamarádama v hospodě vymysleli pro další kamarády z hospody. Maxíček. Pozor, Max spí. Maxíček spinka. Můžete hrát, ale jemně. Spíš tak u kolébavky. No. Čili, takže, no tak to je pecka. To je tak, pecka, čili to původně ne, bylo... Ne, ten bazar. Tak jak to shrnout, to je vlastně složitý. Shrnout? Už to chcete shrnovat? Jako jak to, ne, jak z toho udělat takový jako celeček, aby to bylo pěkný. Takže bazar je postavený na tom, že vlastně všichni dobří lidé, kteří chtějí něco hezkého udělat, tak si udělají pořádek ve svých skříních, zásuvkách, ledničkách, čemkoliv, vezmou ty věci, co už nepotřebují. Ale pardon, ledničky třeba prošlý potraviny taky? No to ne. Takový je tam jakoby trošku pravidlo na to, co přinít do bazaru je, že co si myslíte, že by ještě někomu udělalo radost? No radost mu to může udělat, než zjistí, že to je prošlý. On se je raduje, fakt, pak že... se podívá, když se nepodívá, a někdo se hodně hladovej, že ten i se prošlý to má rád, že potom, no. Ne, ne, ale tak dobře, všechno, co by mohlo někomu udělat radost. Ano, tak vezmeme, uděláme si balíček a vyrazíme s tím do bazaru. Ano, teda do bazaru, do vašeho bazaru. Ano, vyrazíme s tím do divadla Disk v určitým datu, a to je 13. prosince. A přijdeme tam s tím balíčkem, tam jsme my s Táňou a s Peterem a čekáme na všechny, kdo nám něco přinesou. My to převezmeme, hnedka vám nalejeme, protože každý dobrý skutek musí být odměněn a my hnedka ty lidi odměňujeme tím, že nalejváme. Takže nalejeme... Pardon, a kdyby přišel prezident? Je tam... Tak bude s váma v bazaru celý den, no to se dá. To jsou úskalí takový, ale zkrátka, ale je tam pravidlo na to, že prostě každá vynaložená energie se musí prostě přivítat. No, ne, to je pravda, ne. My bychom mu poděkovali a... Ne, je dobrý na to být připravený. No, čili vy tomu dotyčnému, když vám něco přinese, nalejete? Ano, nalejeme tam a snažíme se tak nějak jako navázat nějaký jako hezký vztah s těma lidma, aby jsme jako vlastně... Jako hezký vztah s tím dárce? Ano, protože vlastně každý dárce se zároveň může stát i kupcem. To je pro nás dost důležitý. My ten jeden den ty věci jenom vybíráme, ale až ty další 2 dny je prodáváme. Aha, takže my chceme, dárců, aby tam vzniklo takový nějaký pouto, aby se nám ty lidi tam vrátili si ještě něco koupit. Protože přece jenom, když něco dáte, měli byste zase něco získat.
Ne? A my u všeho pořád nalejváme. Pořád. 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 Máme sponzorský no, tak... dary a pořád nalejváme a vytváříme atmosféru a vztahy se prohlubují. A je to prostě... Pak už vám je bazar, jedno jsou jen ty vztahy, že jo? A vy pořád naléváte, naléváte, lidi nosejí dary. Vy prodáváte ty věci a kupujete za toto pití, nebo jak to tam funguje? Ne, ne, ne. Naléváme zdarma, pozor, naléváme zdarma, to je dost důležitý. Jo, ano, tak to je důležitý. Čili já když přinesu třeba starý máslo, tak dostanu, ale stejně... Dostanete. A pak, jak budete namazanej, no, tak, tak nakoupíte. Ano, přesně tak. Ne, ale chci říct, že my samozřejmě, ono by se zdálo, že my z toho máme největší užitek z toho nalejvání, ale zjistilo se, že my s Táňou jsme v podstatě od prvního ročníku bazaru, každá z nás byla buď to těhotná v průběhu, anebo kojící. Takže my jsme jenom jeden rok z těch 10 zažili, kdy jsme ani jedna nebyla těhotná, ani jsme nekojili a to byl teprve mejdan. Jako. Takže my děláme velký mejdan opravdu pro lidi, tak je to opravdu upřímná charita. Jako. Upřímná charita. Upřímná mokrá čtvrt. Děláte to s Táňou Wilhelmovou. Mm-hmm. A kolik je takový výtěšek? No, teď už jsme, byl velký zlom, když jsme se dostali na milion, to jsme opravdu jako teda byli nadšený a teď to tak nějak udržujeme, že to je milion a výš, jako třeba, ale je to jako 1 200 000 nebo 1 300 000 nebo tak, jako to je náš zatím strop. A letos máme teda novinku, protože to je jako 10 let, tak jsme se rozhodli, že my vždycky na závěr tady toho prodávání je koncert. Mm-hmm. A my jsme byli vždycky v Malý Lucerně a tentokrát jsme se přesunuli do Velký Lucerny. Aha. Takže tam si říkáme, že bychom to mohli ještě tak jako zvednout, ale musíte přijít. A proto jsem zde. A ještě jsem se chtěl zeptat na ty děti zase. Ještě bych chtěla říct, že ten koncert je 20. prosince ve Velký Lucerně a lístky už jsou v prodeji. Ještě to jednou zopakuju, aby se to nedalo vysvětlit. Toho 20. prosince? 20. prosince ve Velký Lucerně, lístky už jsou v prodeji. Chcete se bavit o něčem jiném než po 20. prosince? Ne, 20. prosince je takový důležitý datum, je totiž koncert ve Velký Lucerně a lístky už jsou v prodeji. To mě napadlo. Já jsem si říkal, že 20. prosince možná máte ten koncert. Že byste si zašel třeba na Dana Bartu nebo na Tonyu Grace nebo na Matěje Ruptavoj tady. Já jsem na tom ještě hůř, já jsem si říkal, co já budu dělat 20. prosince. Že tam hraje ještě Brzo bohatý a taky paní Pilarová a vůbec, tak nějak je to skvělý. Ne, to já vůbec, já byl zoufalej, já vlastně v celém prosinci mám 20. úplně zoufalej den. A říkal jsem si, co budu dělat a teď mi tady vlítla tahle šance. No, ve Velký Lucerně, lístky už jsou v prodeji. Lístky už jsou v prodeji, jo. Já jsem si taky říkal, kdyby něco bylo, jestli pak už jsou lístky v prodeji. No právě, a jsou a máte štěstí, to je ne, náhoda. To je osudový setkání. To je znamení. Takže zrovna jsem se měl a říkal jsem si, pane bože, toho 20. furt mám to plonkový. A pak druhá věc, co mě... A nechcete tam vystupovat třeba? Ne, ale hned, co mě napadlo, potom jsem si říkal, třeba něco je, ale buch, jestli už jsou lístky v prodeji. A jsou. A co čert nechtěl, je to možné. Je to tak. A co stojí takový lístek? Od 500 do 1000. Tak to mám zase 20. v hajzlu, no. Ale... Pro účinkující je to zdarma. Pro účinkující. Já vím, to já nemám naplánovaný ne? 20. Ale tak... já bych vám to klidně naplánovala, ale kdybyste chtěl, můžete vystoupit. Takhle, myslíte, že účinkují lidi zdarma, tam to chápu. Ano, ano. Takže že tam můžou přijít zdarma, když tam vystupují. Ano, ano. No, že bych si zaplatil vstupný za to, že jdu vystupovat. I to se nám stalo. To jste ubral loupeže už, jo? Ale... Takhle opravdu funguje naše charita. Jednou se nám stalo, že jsme jako vždycky jsme počítali třeba všechny ty peníze i ze vstupným přímo jakoby dole v šatnách ty Lucerny a zjistili jsme, že nám chybí opravdu jenom pár tisícovek nebo 10 000 třeba do toho milionu. Takže jsme obešli ty účinkující muzikanty tam. Ať to dorovná jako. No tak tam bych nerad vystupoval, to chápu. Hele, holkám chybí 30 do milionu, tak pojďte. Jste tady dva, ty jsi zpíval 2 hodiny, tak jde ještě 15 000 a máš to. Ale zase, jaký máme úžasný účinkující, no tak... Takhle, když nemluvíte o té charitě, tak nechcete mluvit skoro o ničem, ne? To je pravda, no. Bo vás baví mluvit jenom o tom bazaru, ne? Ano. Jo? A baví vás se bavit třeba ještě o jiném bazaru, než o tom vašem? Ne. Ne, jenom o tomhle vašem bazaru a jinak. No někdo mě říkal, že se chystáte na divadlo, možná. No. Jo? No, možná. A co, jako, co vás tomu vede? Se strašně nudím, já nevím, co mi s časem. Já nevím, co s časem. No tak, nebo ten bazar jenom 20. prosince. Ne, 20. je ten koncert, ne? To je ten koncert, no, ano. No, ale lístky už jsou v prodeji, ale... Ale to je v prosinci a ono pak v tom zbývajícím čase. No ale dostala jste chuť jako si zahrát divadlo? No, nějaký tak... speciální divadlo, nebo jenom divadlo, že byste si takto zase...
zkusila. No je to specifický, teďka zase nevím úplně, jak o tom ještě můžu mluvit, protože nikdo ještě nic neodkejval, ale je to opravdu projekt jenom pro dva herce a pana režiséra a ta, kdyby to tak jako dopadlo, jak by se mi to líbilo, tak by to vlastně bylo úžasné. Zároveň si říkám, já s těma vždycky si pustím něco do života skrze ty postavy, co hraju, tak jo. Nerada bych tak skončila na pohovce. A vy to máte, že si pustíte do života ty postavy, co hrajete? Nebo oni vám tam jako vnikají samovolně? Ne ty postavy, ale tak nějak ty témata. Ty jako témata? Občas, opravdu? Tak jakoby někdy prolíná, no. Něco člověk si... To mě se nikdy ne... Tak je to taky tím, v čem já hrál, že jo? No, tak... hrál furt pohraničníky, takže to... A pak ty... A že mě vlítly hranice do života, ty tam přeměl pořád. No, ale jak vám třeba, jaký téma vám vlítlo do života? Jako z filmu? Máte pocit? No tak teďka vždycky jsem si z toho dělala legraci, když jsme točili Líbánky s Honzou, tak jsem měsíc lítala s tím těhotenským břichem a sotva jsme dotočili, jsem otěhotněla, tak to jsem říkala, že mám náročnou hereckou metodu, že to všechno dohrávám. Jako co jo, že to dovedete. Tak to je taky jenom takový humor, že jsem si říkala, tyjo, tak já budu hrát úplnýho cvoka, skončím tak, že jo. Jo, a takže máte spíš pocit, že to je shoda náhod, že to, co hrajete, vás pak potká reálně? No, že se to tak člověk jakoby vpustí do života, že to tak nějak jakoby někde to tam okolo něj lítá. Jo, a máte tohle to trošku vůbec, protože ty herci jsou různýho druhu. Některý herci pracují na té roli a pak s ní žijou a pak o ní vyprávějí. Já na to vždycky koukám nebo v těch rozhovorech. A co byste ty? Oni se ptají často ty novináři, jak žijete s tou rolí a takový. Tak já nejsem tenhle typ herce, no, Ivanka taky ne, a vy? taky moc ne. Ne? Ne. Ne, jenom mě to občas překvapí, že některé věci, ale možná je to jenom chod toho života, že prostě některé věci si zahrajete dřív, než se vám pak stanou, ale není na tom žádný mystérium, prostě to je, hrajete o běžných věcech, co se v životě stávají a pak je prostě v tom životě zažijete, takže není to tak, že bych to brala fatálně, ale prostě všimla jsem si toho, že určitý věci se prostě nejdřív třeba odehrajou a pak se stanou. A někdy to je obráceně, někdy se stanou a pak o nich hrajete. No, tak to je ale logický, ne, když hrajem furt v životě. No tak logický, ne? Tak ono záleží opravdu, co hrajete. Jaká je ta typologie vašich rolí. Vy třeba, kdybyste to tak měla shrnout, takový nejčastější vaše postavy? No, takový komplikovaný. No. V nějakých... situacích? Ne, ale jako víte, já to vím jednoduše, já buď zlouny nebo kretény. A jak byste to definovala vy třeba, to vaše? Ježiš, tak takovou jak... tu základní kategorii. Nebo ty základní, ne jednu, tak ono toho je víc komplikovaný, ale často osudový, ne? No taky, no. Čo? Jako pro mě to je úplně jako kus světa, který já vlastně nejen, že nejsem schopný pochopit, já úplně hořím zvědavostí třeba kvůli těm milostným scénám, to je věc, která mě svírá. Svírá? No. No, kolik jste jich tak měla asi? Scén? Milostných. Tak typem, typněte, no, plus mín. Tak, 10, 20, 30. No, tak nějak, asi. 10, 20, 30. Je. Zhruba, no. Já nic. A jste chtěla si, že jo? Já měl jedno znásilňování s Ivankou. No ba jo, teď vlastně, no. Jo, v Lesejčku. No a to se jako nepočítá, nebo co? Ne, to se opravdu nepočítá. ne, ale tak já jsem si říkal u těchto herců, protože jsou herci, chlapi, kteří taky měli 10, 20, 30 milostných scén. A vždycky, když jsem tak se snažil vyzvírat, tak oni dělali jako, že se o tom se mnou nebudou bavit. A mě by zajímalo, že jo, tak s někým to jde určitě daleko líp, než s někým jiným. No, jako líp se to jako hraje. Já nevím, ty milostní scény, a ono to asi zajímají, to bude trošku, vykoupíme ty lístky na bazar, že jo, protože to je 20. už jsou v prodeji, tak teďka za to něco. No počkejte, mě teď zajímají milostní scény. No, ty... milostní scény, no oni jsou možná... No, ale že s někým si řeknete, s tímhle to bude naopak i třeba příjemný. Je fakt, že když jsem třeba točila svoji první nějakou takovouhle scénu, tak jsem to obrečela. Já jsem fakt brečela, přišlo mi to úplně strašný, jako. Jako brečela jste předtím nebo potom? Cítila jsem se špatně z toho, jako, že to je prostě hrozný, že to není jako správná věc, jo, kterou bych měla dělat. A postupem času si člověk tak nějak jakoby zvykne nebo nějak se otrká, je to prostě součást čím. Já jsem se neotrkal, jako, ale... ale třeba to je všechno ještě před váma. To bych nevěřil. Jako hleda nějaká komedie z domova důchodců, že by byla...
Ale... A tomu nemůžete říkat milostný scény, to je spíš Alzheimer už potom. Že jako zabloudí k ženě, ale... No, můj děda říkal, že jakože teda v tom pozdějším věku, on, tak on říkal, ono to teda trvá díl, ale když už, tak potom teda jako... Říkal děda? Říkal vám děda. Jo, prosím vás, to je zajímavé. Kolika letech to dědeček říkal? No, oni byli s babičkou jako divoký, no, a to jako byli osmdesátníci, no, opravdu, ale fakt, jako oni měli, ale to byl ten dědeček, já nevím, jestli jsem to tady neříkala minule, před těma 10 lety. To je 9 let, to už nikdo nepamatuje. To už nikdo nepamatuje, ale on byl jako, to bylo jeho oblíbený téma a i sbíral jako erotickou literaturu a měl takovou velkou knihovnu. A on jednou ukazoval jako mýmu tehdejšímu příteli a stál v té knihovně a říkal, no tak on byl právník, tak zde je trochu jako politologie, zde právo, zde něco málo o výživě a tady je erotika. Jako, takhle to přijel všechno a pak tam byl nějaký pelmel, jako to byly asi dvě takový poličky. A dědeček si v tom čet jako? Dědeček to prostě sbíral a studoval a zajímal se o tohle téma. No. Ne, ale řekněte mi vy, no, tak jako řeknete, dneska už jste takzvaně otrkaná, jak jste to sama nazvala, tak si říkáte, s tímhle to půjde dobře, nebo taky některýma už to máte po několikátý, ne? No a to si, právě, že mi došlo až tím vývojem, že než jsem to oplakala, pak nějak se člověk zvykne a teď jsem si říkala, to je vlastně zajímavý. Já si třeba tady s tímhle tím klukem můžu líbat. Jo, dneska už vás to baví. No, jako. Do čeho si říká, to je vlastně jako, to je fajn, jako tady ten člověk je mi sympatický, já se na to totiž líbí. Kvůli Ivance, víte? Jo, jak to, ale to je každá jiná. No jasně. Tak, jasně, díky za informace. Aňa Geislerová.